A tohle, vítejte zpět, už je to nějakou dobu, že jo, co jsem se tady neobjevil, uh, má to několik důvodů, jednak jsem se v posledních dnech zakousnul trošku jíst do Satisfactory, takže tam mi uh, značně narůstá spánkový deficit, no to jsem úplně nadšenej, no a v posledních dnech jsem taky připravoval Path of Exile 2, takový poměrně široký video, který popisuje spoustu mechanik herních jako věcí a a udělal jsem si tam dokonce takový jako příběhový okýnko, abyste věděli, do čeho pěkně v listopadu vlítnem. No a kromě toho jsem rozjel a vlastně dohrál a trošku jsem se do toho zakous i do First Punku dvojky, která uh, u lidí ne úplně jako boduje a dost lidí říká, že to ztratilo trošku jako to srdíčko, kvůli kterýmu se do jedničky zamilovali. Takže na to se kouknem v tomhle tom videu, řekneme si nějaké moje dojmy, pocity, trošku přiblížím, jak to funguje a proč to vlastně spousta lidí jako ne úplně, že by z toho jako skákala a asi se rovnou do toho pustíme, jakož já to tady mám připravený, a přátelé, tohle je teda uh, tak jako celá polovina kampaně, já jsem si to trošku načet zpátky, aby to bylo tak nějak plus minus rozestavený, protože uh, ten konec kampaně uh, toho mýho prvního průchodu, tak to bylo docela jako vyhrocený a drsný. A uh, úplně by to asi nevypadalo hezky. Každopádně přátelé, uh, ten posun je dost výrazný. jak si můžete všimnout, tak ta dvojka je hlavně o tom, že celá ta věc se jako značně posunula do takový makroroviny, makroroviny, už, ne, už nespravujete, že jo, takový ty malý dílčí budovy, už nestavíte vlastně jednotlivý budovy, a stavíte celý čtvrti, no a řeší se tady mnohem víc politika, řeší se tady mnohem víc jako sociálních vrstev a já jsem vlastně celkem rád a vlastně jsem vlastně jeden asi z těch lidí, který vlastně z té dvojky jsou celkem jako nadšený, byť uh, samozřejmě má to ještě nějaký jako drobný, drobný jako blbosti, ale nic tak jako vážného a považuji jako dvojku za velmi, velmi Sice riskantní a velmi dobrý kus odvedený práce a nejsem právě jeden z těch lidí, který to, ne, že by to jako hejtili, ale že by, jako, že by to kritizovali, že to je, že už to není ten Frostpunk a že už to jako není to. Je to posun a jsem rád, že to zariskovali, protože já právě už v té jedničce, v té jedničce jsem si říkal, tyjo chtěl bych vidět jakoby celý to město, který jsem se vlastně budoval, že jo, v té jedničce, ten generátor, že ty jednotlivé budovy. A řekl jsem si, chtěl bych to vidět fakt jako masivní. A vlastně právě, když jste hráli, pokud jste hráli třeba tak ten sandbox režim v jedničce, že jo, tak jste se fakt mohli dostat fakt na fakt veliký město. Měli jste přehrošil jako surovina a podobně a řekli jste, ty, to chtěl vidět vlastně ještě jako mnohem, mnohem větší. No a ta dvojka to právě nabízí. Ta dvojka to nabízí a je tady spoustu jako nových mechanismů, staví se tady úplně jinak město, řeší se samozřejmě politika, máte tady možnost expandovat, podobně jako věníčce, že máte ty expedice, ale tady máte už i kolonie jako takový, nebo třeba menší outposty, který vám dováží nějaký suroviny a je to fakt všechno jako masivnější a ten, ten, ten rozsah, ta škála je prostě fakt jako v tom makroměřítku a to právě spousta lidí úplně jako nemusí, že to ztratilo právě takový to trošku to, to kouzlo a tu osobitost, jo, a že vlastně ty příběhy těch jednotlivců, že jo, tak vás mohli třeba nějaký formě emocionálně jako, jo, vyšťavit. A tady je to, jo, tady vám umírají lidi, teď mi tady prostě 387 lidí mi tady se mi zranilo a tady 90 lidí umrzá a vlastně je to takový jako, jako hm, dobrý no, pohoda. A to právě hodně lidem jako vadí, že už to nemá, jo, ty se tady povraždili, Jo, a už to nemá takový ten, ten osobitý jako rás, jo. A, ale já se zase říkám, tyjo, já jsem rád, že ta dvojka prostě je taková. A jsem zvědavý, kam se to jako všechno bude posouvat, žejo? ať už v podobě třeba nových scénářů, nových, nových DLCček. A má to teďka moc uh, mod support, žejo? bude tam ten Froskit, což jsou oficiální nástroje pro, mod, pro modery. A jsem zvědavý, kam se to jako posune dál. A co mě jako, co se mi jako líbí, tak je, že vlastně všechny ty dílčí věci, ty herní mechanismy, tak jsou tak jsou uh, na první pohled poměrně jako přímočarý, ale pak velmi rychle zjistit, že, uh, že to není tak, jak se zdá. A první věc, uh, asi si jenom řeknu trošku jako lehce příběhový omáčky, je to teda, protože jsme to ptali lidi na, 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 streamu, tak uh, je to 30 let po jedničce, Jo, lidi už vlastně, jo, uh, umějí technologie prostě těch generátorů, že jo, už prostě nemrznou jen tak, byť teda jako umírají možná na mráz, když se na to vyprnem, jo, ale už jsou takový, jako, ta technika už je jako pořešená a už, jako, už to nejsou jenom jako sběrači a hledají jako ruiny a už fakt dokážou být jako uh, uh, dokážou být uh, samostatný, prostě v tom městě dokáže to fungovat a pokud jsou zdroje a pokud jako najdete nějaké odposty, tak to město prostě dokáže, dokáže fungovat prostě víceméně nepřetržitě dlouho. No a uh, vy, co by vlastně, že jo, jste, jste hráli za toho kapitána, který vlastně měl měl vlastně plnou moc, že ho prostě řekl, takhle to bude, že ho uzákonil se nějaká, nějaký zákon se prostě stanovil a tak to bylo, protože to kapitán chtěl. Kapitán jako takový, uh, tak ten už, ten už prostě vlastně z nějakého příběhového důvodu tak vlastně už není a předal to vám, co by správci. No a správce nemá takovouhle moc, protože těch lidí je samozřejmě mnohem víc a ty města jsou velký a nemáte, nemáte možnost prostě říct, hele, takhle to bude, Minimálně z začátku, a musíte prostě vést politický dialog a, a prostě předkládat zákony, a ty jste tam prostě ty handrkou. Ale je to, jak prostě u nás v poslanecké sněmovně jo, řeší prostě chujoviny a hádaj se, jak by tohle to mělo být a jakým směrem by se to mělo s tom mělo ubývat. No a pak to dojde do takových situací, kterou teďka vidíte, kdy tady jsou protesty, jo, teď se tady prostě hádají ty dvě frakce a je to prostě šílený. Takže ty uh, herní mechanismy a ta rovina je výrazně komplikovanější a ta dvojka je mnohem prstnatější než než jednička a, a pár lidí se mě ptalo na streamech, jestli teda mají do té dvojky, když nehrávají jedničku a já jsem to říkal i u Bludra, u Modráka v podcastu, že jsme se o First dvě bavili, že bych doporučoval fakt hrát jedničku, ať si za prvý uh, pochytíte trošku jakoby ten, uh, tu, tu herní strukturu, jak to všechno jako funguje, co ten generátor vlastně dělá a trošku se jako, uh, že jo, uh, namontujete do toho do toho příběhového rámce a vlastně co všechny ty jednotlivé věci jako znamenají. No a ta dvojka to všechno že jo, rozšiřuje, je to všechno jako mnohem masivnější a pak už vlastně se staví jenom s těma dalšíma, dalšíma herníma mechanismama typu ta politika že jo, a nějaký outposty a podobně. Takže pokud uvažujete na dvojce, na, na dvojkou, tak fakt doporučuji, pokud jste nehráli, se zajet jedničku. Teďka je docela, je docela hezké, jako v slevách na Steamu, dá se to fakt se na za pár korun a to vás zabaví jako na pár desítek hodin určitě. No a a pojďme se dát mrknout teda na, co mě jako baví, co se týče jako města a co, co mě vlastně nebaví. Mně se líbí, jak je to celkově jako udělané na ty distrikty, kdy vlastně, že ostavíte ty jednotlivý čtvrti v takovém tom hexa, hexa, hexa stylu, jo, kdy prostě si tady jako naboucháte, naboucháte místo, postavíte distrikt a nazdar. A ono na první pohled to vypadá poměrně jako simple, vlastně jednoduše, ale pak vlastně velmi rychle zjistíte, že, že pokud třeba uh, řešíte vlastně to teplo, že jo, tak pokud stavíte vlastně podél těch dalších čtvrtí nebo třeba kolem toho generátoru, tak vlastně máte heat, jo. Takže ten, ten náročnost na to teplo pro tu čtvrtě je potom menší, jo. Pokud to samozřejmě sislíte k sobě, jo, a, a, šíří se to, vlastně šerujete, sdílíte to teplo. Jo, to samé jsou tady potom na mapě, a to je docela důležité potom uh, sledovat, tak jsou i různé. různý, různý uh, různé části mapy, které třeba poskytují nějaký bonusy nebo debuffy. V tom, v tom případě, že jo, tady si můžete stavit vlastně v takovýho jako proláklině, v takovým, v takový jako díře. A to vám vlastně dává za prvý, e, vejde se tam víc lidí, je tam jako shelter, takže tam máte vlastně třeba pro populaci, tak tam dostanete víc, víc domečků pro tu populaci a zároveň tam je víc teplo, že? Jo, protože to není na otevřeném prostranství, že jo, nefouká tam ten studený vítr, jste víc schovaný, nemusíte to tam řešit. Jo. Na na, naopak, že jo, můžete případně e, stavět nějak jako v pozovkách blbě, kdy za prvý třeba, když že jo, stavíte vedle těch industry, těch továren a těch, těch industrial bloků, že jo, tak to vytváří jako špínu a bordel a to samozřejmě ovlivňuje, ovlivňuje to město jako takový, takže tam jsou nějaký debuffy, anebo třeba může být vlastně protipol tohodle, kdy stavíte na otevřeném prostranství, je tam strašně moc jako vítr a je tam zima. Jo, takže vlastně to stavení jako takový je docela jako chytrý v tom a Uh, má to tam jako trošku jako komplexnější rovinu, nehledě na to, že vy potom má, můžete stavět i různé jako huby, různý, já nevím, na třeba air transport, jo, že přesouváte jako lidi a to vám třeba snižuje náročnost na pracovní morálku, nebo třeba můžete stavět jako heating hub, jo, což je super, když máte třeba kolem třeba tři distrikty, jo. tak záměrně třeba necháte jedno políčko volný, jo, a je to vlastně třeba mezi dvouma ideálně třema distriktama, čtvrtěma, jako třeba tady, a to třeba vám dá mnohem víc tepla. No a když se potom kouknete vlastně na tu vrstvu, tak tady máte takhle štyrku, tak si dáte štyrku a vidíte hned takhle, máte fakt jako spoustu, spoustu různých jako overlayů a přehledů, co je jak náročný, co vám všechno poskytuje, takhle teplo, jo. tak tady vidíte, že tady je strašně moc jako tepla, jo. takže to žere. A tady by se třeba hodil heating hub, jo. aby se snížil ten nárok. A že to stavění je docela, docela jako promakaný a pak se mi to jako líbí, vypadá to dobře. Co mě jako trošku mrzí, co mě trošku štve a to, to, já, to, jsem měl jako rád na jedničce, takže třeba nemám moc jako kontrolu nad tím, jak ty cesty vypadají. Jo, že, že vlastně to nedává jako smysl, protože že to staví komp, vlastně stavíte jenom ty čtverečky a pak vznikají takový strašně jako divný, divný jako kreace. Jo, kdy vlastně jako, že proč to sakra jako takhle, jo. že důvod, jo. Jako nedává to smysl. A já jsem že v si vždycky fakt všechno jako lineoval, že a tamto cesty, tam ty cesty správný stavení se zdávalo smysl, že jo. A aby to bylo jako za prvý pěkný, jo, a za druhý uh, i třeba kvůli, kvůli heating hubům, jo, který stávají na ty cesty, aby bylo všechno jako hezky. By to došáhlo krásně na ty budovy, to teplo a teda a teda. Takže co se týče toho stavení, tak mi to přijde jako strašně cool a líbí se mi, jak některé ty, některý ty města dokážou být extrémně vertikální a potom třeba v tom sandboxu máte fakt jako uh, mapy, který jsou, že se fakt jako v takovým mega jako kráteru, jo, nebo v takových těch právě těch průrvách, jo? a teď to město se prostě staví kolem, vidíte ty výtahy a to. Takže to, ta, de ta detailnost a ta vertikalita mi přijde strašně cool. Jo, má to úplně takové, jako, jak když koukáte na Rapture prostě z Bioshocku, jo, takový jako feeling, jo, nebo pokud máte rádi Diesel Punk, tak je to jako strašně pěkný. A, ale jak říkám, chtěl bych asi trošičku větší kontrolu nad tím, jak to město může vypadat, a nechtěl, chtěl bych prostě aspo, aspoň třeba načrtnout nějaký hlavní cesty, jo. klidně potom, ať se to tam doplní, ale to mě trošku, jo, já vím, že to je to jako, jako blbost, ve výsledku malichernost, ale já mám tohle to je prostě jako, ach, jo, no, prostě, jo. No, takže to je jedna věc. Další věc, a to je asi ta největší, největší věc jakoby v tom Frostpunku 2, která vlastně je i sakra jako zábavná, obzvlášť na ty těžké obtížnosti, tak je ta politická část. A ta politická část, je tak trošku provázaná i s výzkumem. Jelikož vy máte vlastně tu radu toho města, kde je 100 členů a ty, ty zákony jsou rozděleny do čtyř částí. Survival, městská část, společnost a potom tzv. jako rule neboli vedení. A to je právě ta část, kde vy se můžete dostat, jakoby, co se týče politické moci, na, e, k, tomu, jakoby, k tomu kapitánu. Jo? Pak, už, pak už to není demokracie, pak už je to diktát. Jo? Postupně se můžete dostat, je to docela jako náročný, ale může se to postupně vlastně upevňovat svoji moc, měnit ústavu, by se dalo říct, a, a potom prostě z toho uděláte autoritářský prostě režim a pak už jako, pak už to srovnáváte, jo, všechno, co bude, co, co řeknete, tak bude a už se nemusíte handrkovat o ty politické body. Nicméně, ta politická část je docela zajímavá v tom, že není to vždycky jakože buď a nebo, jako bylo že v jedničce, kdy jste měli řád a měli jste tam potom že ten, ten fate, a kdy potom z toho byli třeba fanatici, že jo, prostě jako autoritářský režim a Hlavně teda, hlavně teda ne úplně v kampani, ale hlavně potom v tom, v, tom, v tom utopia módu, což je jako sandboxový režim, tak tam máte potom i víc frakcí než třeba jenom dvě, respektive potom se k tomu přidají ty radikální části a může jich tam být třeba pět. A každý prostě chce něco jiného. Takže i třeba v rámci třeba toho survivalu nějakého zákona, tak třeba můžou být na výběr čtyři až čtyři věci. Já myslím, že na třeba City city development, tak ten toho tady má dost. Jo. A teď, že to město prostě by chtělo prostě něco podle toho, jaký, jaký, jak ty frakce jsou zastoupený v tom městě, a kolik mají členů, tak chtějí různé věci. A takže se potom začínáte že prát o to, jakým směrem by se to město mělo jako ubírat a, a ty zákony a potom i ten výzkum tak vlastně vytváří určitý jako synergie a může se stát, že vlastně když Uh, uzákoníte nějaký zákon, nebo třeba dva, a vyskoumáte nějakou konkrétní část, tak vlastně zjistíte, že to, že to má synergii a dává to třeba nějaký bonusy. Navíc extra, jo? třeba v případě jídla, když jedete nějaký jako chemický aditiva, nějaký e -čka do, do, jídel a zároveň máte, zároveň máte ještě vyskoumáno nebo nějaký zákony, že se to jako používá. A máte, máte tady v jídle, myslím, že tady jsou resources, tady jsou hothouses, tak tady můžete mít jako nějaký chemical hothouse tak to má právě třeba tu synergii. Jo, takže je to docela jako promakaný, a ten výzkum je fakt jako velikánské. Je rozdělen na šest částí. Máte tady vytápění, zdroje, euh, expediční část, potom to město jako takový, euh, society zase společnost a huby, což jsou vlastně takový ty jednotlivý malé části, které můžete dávat do těch do těch měst, které vlastně pomáhají zase s něčím dalším. Tak euh, ne všechno jsou jako budovy, euh, něco vlastně si vyskoumáte a otevře mám to vlastně třeba nový zákon který vlastně je potom provázaný s tím a dost často dost často v rámci těch, v rámci těch, těch výzkumů tak i třeba vlastně plásnou uhelný doly, tak můžou mít třeba dvě nebo tři jako různé varianty jo. a každý chce něco. Jo. A pak vlastně přistupuje tam management část. A Mně se právě strašně líbí, že by ta hra je relativně krátká, no minimálně kampaně krátká, ale k tomu se dostaneme, tam potom řeknu, co, co mě úplně jako nebá tak dá se to hrát prostě různýma a s různýma frakcemi, různým jako směřováním a není to, to, jenom o tom, že máte jako jedničku, jenom jako order a fate, ale můžete být vlastně s způsobem třeba i apolitický. Jo, že vlastně třeba, co se týče politiky, já to právě chci třeba vyzkoušet ještě dneska, tak ty zákony jsou právě to, co dost často vytváří rozkol a nějakou radikalizaci těch frakcí, a dá se to vlastně hrát ideálně i tak, že vlastně nebudete schvalovat zákon každý, vlastně v momentě, kdy můžete, ale fakt jenom, když to fakt skutečně potřebujete. A, a třeba ty bonusy nejsou tak výrazný, tak ty zákony dělat nebudete. Jo, vy vlastně nemusíte dělat ty zákony hned. Jo, nikde není napsaný, že musíte každých 8 týdnů vlastně prostě uzákonit něco. Že ty zákony vytvářejí, jo. Vytvářejí to schizma potom. A chci to právě dneska, dneska večer zahrát, že to pojede vlastně co nejméně politicky a budeme se spíš soustředit na ten survival aspekt, který někteří hráči vlastně říkají, že tam vlastně moc jako není. Jo, protože už tady ten management, a k tomu se za chvíličku dostanu, že už není takové, je to spíš jako o nějakém jako balancu, ale ten survival aspekt tam furt je, jak si, jak si můžete všimnout, že tak velmi, velmi rychle jako uh, začínáme jako umírat, dochází mi jídlo, jo, už, už tohle je jako velmi, velmi špatný, jo, to je velmi špatně rozehraný. Ale ten survival aspekt tam je bohužel, no ne bohužel, ale je, tam jako dochází takovým jako dvou rovinám, jo? kdy vlastně vy, byste to třeba vy jako hráč byste to chtěli hrát hlavně na ten survival, kdy tam máte, že jo, ty, ty, zdroje a potřebujete masovat, že jo, prostě naplnit sklady prostě jídlem, že jo, a materiálem a uhlím a podobně a do toho vám tam furt jako lítá ta politická část, která se velmi lehce do ní můžete zkouznout a pak už se v tom babráte a, vlastně, a vyřešíte vlastně prdlajs, jo. A teď se tam jako furt jako přeházujou a místo toho, abyste zkoumali ty survival, jo, ty věci, které potřebujete, ty technologie, to teplo a podobně, tak se tady handrakujete s nějakýma blbečkama, jo, který tam prostě, jo, my chcem tohle a my chcem tamhle to a nechcem tamhle to, jo, a teď, a vlastně mi to přijde vlastně strašně jako cool, jo? protože to nikde vlastně jako není povinnost, že musíte jo, dělat ty zákony, že každý musíte být jako Jo, že se musíte nasměřovat jako na nějaký jako k jedný té frakci, jako nemusíte. A já jsem to právě celou dobu hrál právě tím směrem, jako že hele, tady ty budou cool, jo, s těma chci být kámoš a s těma vlastně kvůli tomu, že tam těma jsem kámoš, tak tady ti zase vlastně budou naštvaný. a jsem říkal, hele, ne prostě, já nebudu, nebudu takhle, že dneska to pojedu večer na streamu, že budu spíš jako víc apolitický a fakt jenom, když fakt musím, tak schválím nějaký zákon, ale velmi rychle ho potom budu chtít zase vybalancovat nějakým jiným zákonem, třeba nějakou jinou budovou, aby se to vyrovnalo. A budu se snažit tu reputaci, no ten, jo, ten, tu oblíbenost mezi těma frakcemi držet vlastně neutrální furt. Jo. Jo, ty bonusy jsou samozřejmě dobrý, ale velmi rychle, pokud budete mít jednu frakci fakt jako hodně přátelskou, tak budete muset jít zase do toho policejního státu, abyste potlačili ty druhý radikalizované cápky. A to se mi vlastně na tom strašně líbí. Ta politická část je vlastně to nejzajímavější, a líbí se mi, že vlastně kdy v momentě, kdy jako hlasujete o něco, o něčem plácnu třeba tohle, tak uh, můžete vlastně tady jako přemýšlet jo, může to být trošku jako politický jako kalkul, uh, ovlivňovat vlastně nějaký frakce a zkoušet jako jim vždycky třeba něco slíbit jo, co, jo dá se s tím jako fakt jako strašně vyhrát a na ty, na ty těžkou obtížnost je to fakt třeba vohlas, vodva, jo, záleží jak moc to jako dobře jako hrajete, ale Dost často, dost často je to fakt jako masakr, ale je to vlastně taková zajímavá forma gamifikace jako politický a vlastně mě to celkem baví. Jo, baví, mě, baví mě, že to není jako v jedničce takový buď a nebo, ale že fakt si můžete jako, jo, můžete balancovat, můžete být víc tady, víc tamhle, jo, různě to jako měnit. A je v, je v tom strašně taková jako poměrně jako velká v svoboda, byť to na první pohled nevypadá. A to se mi jako na tom líbí. Ta politická část mi přijde u té dvojky extrémně dobře jako zpracovaná a strašně jako cool vymyšlená, protože vy s těma frakcema potom můžete různě ještě jako, jo, nějakým způsobem nějak jako potlačovat nebo samozřejmě, jo, veřejně jako, že je že supportíte, jo, říct prostě že, že chcete být s tím ahle, jo, dá se, jsou tam různý jako speciální, jako, jo, u těch radikálních frakcí hlavně speciální jako schopnosti, a dá se s tím jako hodně, hodně vyhrát. No a Další, další věc je, jsem rád, že nakonec to bylo a vlastně v tom na jaře to vypadalo, že to tak bude a vlastně to nebylo potvrzený, takže tady máte vlastně další města. Jo, máte, nemáte tady jenom outposty, který prostě jako zaberete a ono vám to posílá, posílá ty věci, ale máte vlastně celý outpost a vlastně máte další město. Jo, a tam většinou nejsou žádný jako další frakce, tam jsou většinou jenom kolonisti, který, jo, tady se politika jako neřeší, ale uh, někteří jsou větší, některý menší. Jo, a můžete to jako fakt s tím vyhrát. A když hrajete to v tom Utopia modu, tak ty, ty mapy jsou fakt jako masivní jo, a dokážete, dokážete to fakt jako posouvat dál a dál a dál a dál. Jo. Tady vlastně, kdybych objevil tohle, se tady objeví další část. Jo, a pak vlastně stavíte, stavíte potom mezi těma outpostama cestičky. To tady máte, máte třeba možnost postavit třeba lanovku, které jsou jako lepší, rychlejší, ale vlastně vy si můžete, no má ťukat, jo, samozřejmě to nějaký materiál a podobně a trvá to, ale hledáte cesty, jak to vlastně udělat co nejefektivnějš, jo, a vlastně vytváříte si takovou jako expediční síť a potom, když těch outpostů třeba v právě tý, v tom sandbox modu máte fakt jako ale jo, máte třeba tři kolonie, jo, deset outpostů, prostě a ty to tam svážíte a ty města jsou pak třeba 50 tisícový, je to bohromný. jo, a tady to máte potom celý prostě zabraný, tak jo, ta, ta škála, ten, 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 ten makro, makro Makroškála makro je prostě jako neskutečně jako cool. A jak říkám, jsem fakt rád, že 11 byt uh, zariskovali a prostě chtěli to udělat masivnější, větší. Jestli to ztratilo to srdíčko, uh, asi by se dalo říct, že jo. Jako faktem je, že v té jedničce jste fakt, že jo, měnili ty pracovníky vždycky jednoho tamhle, tři tamhle, že jo. Teď prostě každá ta ztráta bolela, jo? když vám fakt umřel třeba jeden inženýr nebo dva jo, Nebo prostě 4, 5, 10 tam a někde v dole, tak jste super, Jo, aby jste z toho. Jo, to fakt takový osobní, osobní jako rovinu a fakt jste se o ty lidi jako fakt chtěli starat. Jo, chtěli jste mít, jo, aby fakt nikdo neumřel. Jo, dělali se prostě ty no-defrany, jo, že vám fakt nikdo neumřel. Nikdo jako neumřel. Jo, a, a to tady prostě tím, že je to masovější, a teď se dostáváme k té rovině, co mě, co ne, že by mě to jako nebavilo, ale spíš takový ty. Uh, nechci říct úplně negativ, ale vlastně ty, ty změny, které v mnoha očích hráčů můžou být brany jako špatný, tak je právě tohleto, tahle ta ztráta té identity, ta ztráta té osobnější roviny, tý, tý, bezprostřední jako survival toho, toho, toho aspektu a, a hodně lidí tohoto Kvůli tomuhle si právě zamiloval jedničku, že to bylo jako jiný, že to nebylo jenom, že jste budovali město, ale že jste fakt soucítili s těma příběhama, s těma, s těma lidma, a, fakt jste si jako dávali záže, aby to fakt skutečně jako bylo jako perfekt, jo, aby, abyste to zvládali, jo, a teď, jo, až jste třeba nějakou formou v těch zákonech, ale už jste tam by pro ty lidi jako, jo, že vám za to, jo, chtěli jste prostě, aby to bylo fajn tady, tady to prostě strašně ztrácí tu, tu, jo, jste prostě jak politik, který prostě nevidí, co je pod ním, jo, jste takovou, máte takovou, takovou takový distanc od té reality v úzovkách, jo, kdy prostě tady umře třeba 20 lidí, tam prostě 900 lidí tohle, jo, a prostě, jo, jste prostě moc vysoko na to, abyste řešili ty jednotlivý problémy těch lidí, jo. Ono vám to občas vyskočí, nějaký rozhodnutí, tak tam jsou jako příběhy, furt, tom, furt se to snaží trošku navázat právě tu, uh, ty příběhy těch jednotlivců, jako co se stalo, ty konsekvence těch vašich jednání, jo, mně se třeba stalo, že jsem uh, uh, nahnal děti, že dolu, klasika, že jo, first punk, no, že to děti do, a on splál a já jsem musel uhasit ten oheň, jinak bych přišel uh, o ten důl, že jo, a mo... právě jsem se musel rozhodnout, buď to evakuju ty lidi a ono to pravděpodobně prostě vyhoří a přijdu o celý ten důl a to já jsem potřeboval ty, to uhlí v ten moment, anebo prostě řeknu, hele, tak vytáhnem prostě kyslík z toho, uzavřem to, ten, ten požár se uhasí, ale ty lidi, kteří tam jsou, ty děti, který jsem tam nahnal, tak bohužel jako zemřel. Takže já, tak jako pragmatik, že jo, tak jsem to uzavřel, děti umřely a pak mi tam přišel, prostě se objevil, že jo, takový ten údivek toho dítěte, že, že měl 12 letou ségru, tenhle ten malej kluk mu pomáhal, protože on nemá ruce, jo, a ta holčička prostě, která bojovala v aréně, že jo, a vyhrávala peníze a makala, makala prostě 18 hodin denně v tom dolu, tak prostě teďka už jako není a, a je z toho jako smutnej a, a ona prostě co by 12 letá holka prostě jo, dělala čtyři šichty prostě denně a a teď jako nic, jo. Takže vlastně je to takový, jako že to hraje trošku na ty city, ale si to hm, jo, hm, blbý, no. Jo, a nemá to už takovou tu rovinu, ale je to dvojka. Já jsem, já jsem fakt rád, že to není jako jednička, jenom prostě s nějakýma, jako lepšíma budovama, více budovama, větším jako městem, ale ten posun je fakt jako veliký. Má to zase úplně novou jako herní strukturu, nebo herní jako roviny, mechanizmy. Já jsem fakt rád, že to není jako jednička a, a baví mě to vlastně, baví mě to jako strašně, strašně jako ta, že vidím jak, jak by ty třeba ty města mohly být jako zajímavý, jo, jak by mohly být veliký a vlastně, že to i příběhové se to vlastně jako posunulo o těch 30 let dál a že ty lidi prostě, vlastně, jo, už jako dokážou mít ohromné města a je to fakt jako mazer, když to má to fakt jako mega rozestavený, tak je to fakt jako veliký, jo. A to se mi na tom líbí, to se mi na tom líbí, uh, to se mi nelíbí. Uh, přemýšlím, přemýšlím, uh, co se mi jako nelíbí, mě, mě, já jsem takový jako hnídopich na tohle, takový ten puntičkař na to, jak by to jako jo, na symetrii určitou nebo nějakou jako hezkost a tohle mě jako irituje jako hodně, občas některé ty věci, jak se to vlastně jako generuje, tak to občas vypadá trošku jako zvláštně, hlavně u těch vertikálních, u těch, vertikálních měst občas to tak jako Jo, občas to jako glitchuje jako do sebe, jo, nebo je to takový jako zvláštní. ale to jsou taky jako drobnosti, a přemýšlím, přemýšlím, co bych jako vytáhl, na, na co já. z uh, začátku trošku, trošku, tady jako občas soupeříte s těma materiálama, co mě trošičku jako irituje, tak ten heat stamp systém. Heat stamp vlastně jsou jakoby peníze a oni ještě přidali potom jaře, kdy byl to demo nebo to, ta beta, tak přidali ještě prefaby. A vlastně, když to hrajete z začátku a ještě úplně, jo, nebo jak to říct, uh, snažíte se zajistit všechno, a vlastně furt máte nějaký problém, jo. nemáte dostatek lidí, nemáte dostatek peněz, nemáte dostatek jako těch prefabů a musíte zjistit vlastně, jak to získá ve větším množství. Jo. A tady jsou právě různě, a teď se přicházíme k té management rovině, a už to trošku zkrátím, tak vlastně peníze potom získáváte jinak zákonem, že jo, jinak tou populací jako takovou, a jinak tím, že prodáváte zboží. A zboží zase získáváte z materiálu. A materiálu musíte nějakým způsobem těžit, jo, což jsou vlastně jakoby třeba ty lesy, jo, nebo nějaký železo a podobně, a máte extraction industry, a to sbíráte. A ten materiál vlastně potřebujete i proto, aby se udržovalo to město. Když máte materiál, tak to, tak to, město potom strádá, ničí se, jo, je opotřebený a musíte to, musí to potom utrácet těma prefabama. Ty prefaby se potom taky vyrábějí přes materiál, jídlo zase potřebují lidi a uhlí nebo teplo, že jo, tak je prostě daný, daný, daný s potřebou uhlí, oleje, případně geotermální, jsou tam potom, je tam i pára. Geotermální energie. Jo, a je to takový trošku jako složitý na první, první třeba playtru zjistit vlastně, co, jak získávat třeba větší množství těch heatstampů nebo větší množství těch prefabů. A začátku hodně právě trpíte na tohle, případně trpíte furt jako na, na workforce, na pracovní sílu. Jo. Tam jsou zase nějaké zákony, nějaké situace, které vám to jako umožňují, nebo samozřejmě ty huby potom snižují náročnost na workforce, třeba i ty skladový, skladový, zálež, ty skladový části potom snižují workforce, Tak je taky hodně dobrý používat, jo, protože ten workforce je potom jako v tisících, jo, tam potom můžete mít jako strašně, strašně moc jako lidí, takže ten první playthrough je trošku, trošku nemotorný, než zjistíte, jak to všechno funguje, ale relativně rychle se dá do toho dostat a pak je to, pak je to fajn, ale je to dost jako komplexní. Na první, na první dobrou je tam strašně moc vrstev, který se mezi sebou různě, různě jako ovlivňujou a tak říkám, no, můžete velmi rychle spadnout do té politické jako části a do toho schizma, furt jako se handrekujete a pak vlastně strádáte na té druhé rovině, což je ten survival. Jo, a ne každýho hráče tohle jako může bavit. Jo, někdo by chtěl spíš jako víc ten survival. Pokud jste takový hráči, tak doporučuji fakt, pokud chcete mít uh, z toho ten feeling té jedničky, jakože fakt hodně survival a máte rádi plný sklady jo, a chcete prostě outposty a to, tak se zkuste vyvarovat co nejvíc té politice, Neuze nedělat zbytečný zákony, který vlastně ve výsledku jako nic moc nepřináší, nebo úplně minimálně, že každý zákon je vlastně past, protože to vždycky někoho naštve. Jo? Vždycky to nějakou formou naštve někoho. A, a tím, že to, tím, že to vlastně ten zákon zlepší reputaci u jedné frakce, tak vlastně ta druhá frakce je potom naštvaná jako na vás, protože mají rádi tamto a ne. Ale jo, je to prostě psycho. Takže pokud máte rádi survival, tak neřešte tolik, ne, než byste nemohli řešit politiku, ale nesnažte se víc stříct jako všema zákonom a pro všechno. pokud vás baví ta politická část a ty frakce, protože to je to jako docela mazec, tak, tak, si to myslím si, že jako hodně, hodně užijete. A dá se v tom jako hodně, ale myslím si, že z začátku, než máte to město jako soběstačný, tak ta politika je fakt jako velký, velký jako bait, jo? Velká, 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 velký návnada prostě můžete do toho velmi rychle spadnout. Takže takhle Frostpunk 2, přátelé, masivnější, velký makro perspektiva, ohromná, ohromný outpost, je to prostě velký, velký jako posun. Uh, na druhou stranu trošku to ztrácí strac, tu Frostpunk identitu, kterou, na kterou vlastně spousta lidí, uh, kvůli který se vlastně tu jedničku jako oblíbili, ale když uh, se do toho jako to trošku dostanete, tak vlastně začnete zjišťovat, že to vůbec není jako blbý a nemusíte úplně i tou cestou, která na první pohled ta dvojka po vás vlastně chce, jo? protože frakce a tohle a tamto, vůbec bych se nebál tady to prostě fakt dělat, jenom když fakt musíte, jo. Čím méně budete zasahovat do, tý, těch zákonů, do té politiky, tím méně té politiky bude. Takže, takhle přátelé, Frostpunk 2, kampaň CCA za nějakých 7, 8, 9 hodin, já jsem to prošel asi za 7 na druhou nejtěžší obtížnost, je tam replayabilita, Uh, je tam několik scénářů, nebo on to je taková jedna, jeden scénář, který se rozděluje na kapitoly, a uh, zatím jiný scénáře jakoby nejsou příběhový, některé uh, ty kapitoly jsou trošičku podobné těm, co byly v jedničce. Dá se to hrát několika způsoby, jo? co tam docela velký zásadní rozhodnutí příběhový a docela to změní, jo? jestli třeba budete kolonizovat nebo ne, budete něco drancovat. Takže minimálně třeba na dvě zahrání si myslím, že je to hodně fajn. Uh, Utopia mod, jenom tak jako v rychlosti, když do toho skočím ještě byste to jenom v rychlosti viděli, tak si myslím, že se dá jako hodně vyblbnout. Na začátku tam je 7 map, je tam několik, několik cílů nebo scénářů, Utopia Builder, máte tady takhle jako sedm map. Někteří jsou velký, někteří jsou menší, jsou různě náročný. Broken Shore je asi nejlepší mapa, si myslím, nejlíp, za, nejzajímavější a nejlíp vybalancovaná. Máte tady několik možností, uh, jakoby tu ambici, ten ultimátní cíl. Máte tady dokonce i frakce, které vlastně v té kampani vůbec nejsou, je tam vždycky nějaký random prvek. Máte tady na výběr čtyři obtížnosti, případně si to můžete různě volit všechno, jo, někoho třeba baví víc ekonomika, tak si to já těší, někoho se někoho ta společnost, ta politika, tak si to sníží, někdo třeba nemá rád moc expedice, nebo na, zároveň třeba nemá rád moc počasí. Dá se to různě jako ovlivňovat, a je tady i survivor mod, kdy to nemůžete pauzovat a máte jenom jeden jediný save. Takže dá se v rámci toho, co, to, co ta hra teďka nabízí, tak je toho docela, nechci říct jako mega moc, ale je tam jako forma replayability. Takže Frostpunk 2 takhle za mě jako super, já jsem, jsem fakt jako rád, že Eleven Studios zariskovali, není to jako jednička, ale právě tím, že to není jako jednička, tak to spoustu lidí možná v určitý rovině zklamalo. Takže přeberte si to jak chcete, takhle z mé strany dojmy, pocity, Frostpunk 2 a pokud by vás zajímalo, jak to vypadá na Twitchi, protože tam je Twitch integrace a pak se tam jako hádáme jako v rámci těch politických debat a diváci a vy můžete ovlivňovat, jakým směrem jako se všechno jako bude, bude vyvíjet celé to město, tak stačí dorazit na stream. A tam budou teďka následujících, následující několik dnů, vždycky večer zahrajeme Frostpunk 2, dáme tam zase tu Twitch integraci, ale je to docela hlína. Takže já vám děkuji za koukání, dejte mi do, do komentářů níže, jak se vám líbí Frostpunk 2, jestli je to právě moc jako jiný a už to jako nepůsobí jako Frostpunk, anebo se vám vlastně ta, ten, ten, rozsah a ta škála, vlastně ta, ta, ta makrorovina, ta makro že se vám mega, mega moc líbí. Budu, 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 budu zvědavý na vaše komentáře. Takže děkuji za koukání, díky za přízeň a velmi brzo a to Fexal 2, hodně zajímavý video. A jsem na to zvědavý, jak, to, jak se vám to bude líbit. Takže do té doby, je to sem. Ciao.